Vítejte u JB Talk. Dnes je se mnou ve studiu takřka renesanční člověk, hudebník, spisovatel, manažer, pedagog, odborník na komunikaci a bezpečnostní expert. Člen Rady pro rozhlasové a televizní vysílání, pan Vadim Petrov. Dobrý den. Dobrý den. No a o čem budeme hovořit? Je nenávistné kádrování součástí demokratické diskuse? Na kterou televizi nebo rádio si lidé nejčastěji stěžují? Jak si na mediálním poli vede prezident Miloš Zeman poté, co opustil televizi Barrandov? A ve kterých českých médiích prosazuje George Soros své pojetí světa? Pojďme na to. Pane Petrove, tento týden zvolili poslanci novým ombudsmanem, pana Stanislava Křečka. Miroslav Kalousek poukázal na sociálních sítích na jeho životopis a hodnotové zázemí a volbu komentoval slovy, cituji, myslím, že jsme v hajzlu. Cituji tedy pana Miroslava Kalouska. Co říkáte takovému komentáři z úst předního politika, předsedy poslaneckého klubu TOP 09? Já to možná zobecním, jak ta média, jak ty informace, jak vlastně ty názory na nás všechny prší a padají a my reagujeme, všimneme, jsme pod velkým tlakem toho, aby někdo upoutal pozornost, tak ta komunikace a vlastně ty signály, jak oslovit, jak vyvolat tu pozornost, jsou čím dál tím jako výraznější a jsou někdy vulgární, někdy jsou prostě jako rasantní, někdy jsou provokativní. Kdy je to úmysl, kdy to odráží toho člověka a jeho uspořádání a kdy je to emoce nebo nějaký momentální stav, já nechci zkoumat, ale vlastně v tom mediálním prostoru se takhle hraje. Pro mě bylo docela signifikantní to, o čem teď mluvím, vystoupení Pavla Novotného na kongresu ODS. Kdy on říkal těm ODSákům, říkal, vás to nikdo nezná, mě znají všichni, protože já prostě dokážu vyvolat pozornost. Ale to je strašně málo a teďko lidi říkali, dobře, on to jim to nandal, to je jako fajn, on prostě je viditelný z té ODSky, to ten Fiala zase tolik není. Ale upřímně řečeno, to je jenom část té věci, protože on sice vyvolá pozornost, nebo prohlášení pana Klouska vyvolá pozornost, ale pak je druhá věc, jak to kdo veme a jak se s tím, jako kdo chce, stotožní nebo nestotožní, jak se mu to někomu nelíbí. A já často v této souvislosti mluvím o té mlčící většině. A to podle vás reaguje jak? Kterou nevidíme na těch sociálních sítích. A kterou já považuji za poměrně stabilní a jako řeknu konzervativní, ale nemyslím to politicky, nemyslím to jako to, ale jako, že vlastně je nositelem ta mlčící většina toho selského rozumu, která si na sebe ty média a všechny tyhle ty vzkazy pouští selektovaně, ne moc často, že svý vlastní životy, svý vlastní starosti, rodiny, lokální, zaměstnání, mají prostě nějaké starosti, které musí řešit a tohle na sebe tak jako pouští. A samozřejmě, že tyhle ty vzkazy se k ním dostávají silněji, než když budete mluvit o nějakým programu nebo o nějakých racionálních věcech, tak tohle oni zaznamenají. Je otázka, jak to s nimi, jak to na ně zapůsobí a já osobně se domnívám, že prostě ne je dobře, protože ta konzervativní většina je vlastně konzervativní i v těch hodnotách a i v tom, jak vnímá slušný chování, neslušný, jak se má mluvit, jak se nemá mluvit. Ať to považujeme za dobře nebo špatně, co si ona myslí, tak si myslím, že prostě ona to takhle vidí a takovýhle výrok neposuzuje pozitivně. U osobnosti a volby Stanislava Křečka bych se ještě zastavila. Použiji váš post ze středy. Vy jste sdělil na sociálních sítích, že cituji, vedení rozhovoru Jakuba Železného se Stanislavem Křečkem v Událostech komentáří bylo osobní, nebylo nestranné, bylo vedené s jasným záměrem Stanislava Křečka poškodit. Přesto žádná mediální rada porušení objektivity neprokáže. Takže jak je to možné? Vy jako člen Rady pro rozhlasové a televizní vysílání, což je nejvyšší správní orgán České republiky, který má posuzovat mediální trh, se pohoršíte, máte proto nějaké své argumenty a zároveň ale říkáte, že to je neprokazatelné. My máme ještě trošku jinou kauzu, já se zase obloukem vrátím k týhletý, a to je v poslední době kauza Lidice. Kdo zná ten příběh, kdy prostě ta Česká televize odvysílala reportáž, která byla jednostranná. A teď my jsme dostali jako velká rada stížnosti, dostávala to i Česká televize, možná, že i malá rada České televize, nevím, oni se k tomu nikdy nepostavili. A teď to doputovalo teda na etický panel České televize,
minulý pátek to panel projednával a padlo rezumé, že taková ta chytrá horákyně, ta reportáž nebyla udělána dobře, ale nebyl porušený etický kodex. Tím pádem vlastně jakoby nic se nestalo. A to bylo prostě zásadní téma, který oslovoval nejenom veřejnost, trvá to půl roku, bylo to opravdu, kdy to rozbouřilo opravdu hladinu toho společenského prostředí. Ta rodina si stěžovala, říkali, že jsou tam vlastně nějaké zdravotní důsledky celé té kauzy a prostě bylo to opravdu velký téma a stejně se jakoby nic nestalo. Jo. Takže s ohledem tady na tuto zkušenost, já si říkám, že středeční vystoupení Jakuba Železného, když se bavil s novým ombudsmanem Stanislavem Křečkem, že je proti tomu marginálie a že vlastně by to nikam nedoputovalo. A já si to jako myslím, proto jsem to nakonec napsal, že to, co je nejdůležitější, je o těch věcech mluvit, zveřejňovat je a silou nějakého vlastního mediálního působení, když člověk nemá nějaký jiný, na to upozorňovat a o těch věcech se bavit. To je způsob jediný, jak vlastně říct někomu, že si člověk myslí, že se nezachoval správně, když to nejde vlastně formálně a když to nejde přes ty instituce, které by byly k tomu zřízeny. Takže, pane Petrové, vy jako radní, když usoudíte, že zde šlo třeba o nestranné vedení rozhovoru, tak vy o tom můžete pouze mluvit a vy nemáte žádnou pravomoc, jak tuto záležitost napravit, jak ji narovnat ve veřejnoprávní televizi, kterou si musí ze zákona platit všichni občané České republiky? Já jako jednotlivý radní ne, nás je tam 13. A pokud to budeme řešit jako stížnost, já si myslím, že někdo to určitě podá jako stížnost, tak já po zkušenostech, který vím, tak jako vlastně to hodnotím takhle, což není žádná ode mě žádný nihilismus nebo že se vzdávám, ale upřímně řečeno ta naše velká rada je něco jako policista. My hlídáme porušení zákona. A porušení zákona, to už je poměrně velký přečin a většinou, když my nějak rozhodneme, že teda opravdu už se těch nás 13 lidí rozhodne, že teda došlo porušení zákona, pošleme to tomu provozovateli, ve většině případů ten to dá k soudu a potom rozhoduje stejně soud, jestli teda došlo k porušení zákona nebo ne. A v těchto věcech dost často ten soud vyhovuje tomu provozovateli toho televizního vysílání s tím, že objektivita v těch rozhovorech, v těch publicistických pořadech je nesnadno vymahatelná a proto vlastně tu věc vrátí zpátky a de facto my musíme stáhnout potom vlastně tu sankci. Takže naše, my máme velice z hlediska zákona omezený prostor. Ale ten prostor má o to větší Rada České televize, který má kodex České televize a vůči tomu kodexu se můžou, teď nevím, kolik je lidí v tom panelu, 5 možná, nebo je Rada České televize, kterých je 15, tak můžou říct prostě hlasováním těch 15 lidí, my si myslíme, že to nebylo správně. A pane řediteli a redakce teda zpravodajství, nebo jak to tam mají publicistiky, nebo kdo, vysvětlete nám to, co si o tom myslíte vy. V tomhle tom případě by asi všichni řekli, že to bylo naprosto v pořádku a že prostě to dělal Jakub Železný naprosto profesionálně a to by byl výsledek. Proto pro mě ta cesta, jak na to poukázat, že možná to tak úplně není, přes média, přes tu veřejnou debatu je efektivnější, než využívat k tomu tenhle ten proces. Ve veřejné debatě se v rámci volby radních do Rady České televize angažuje také spolek Milion chvilek. Tento spolek nevstoupil do té debaty s tím, že by sám navrhl svého kandidáta, alespoň jsem nic takového nezaznamenala. Nicméně tam vstoupil naprosto razantně s tím, že chce označovat některé kandidáty jako nepřijatelné s odůvodněním, že jsou v blízkém kontaktu s některými poslanci parlamentu, že jsou v blízkém kontaktu s bývalým prezidentem. Co říkáte takovému kádrování ve veřejné diskusi? Ten je nepřijatelný, protože kamarádí s Klausem, ten je nepřijatelný, protože se zná s tímhle a s tímhle. Co tomu říkáte? Tak Milion chvilek je fenomén, který my jsme tady ještě neměli. Možná je to takový moderní způsob projevu občanské společnosti nebo občanského názoru či postojů. A protože já učím různě na školách a přednáším, tak se o tom často bavím se studenty, kteří ve většině případů se stotožňují s touhletou skupinou. Já pořád říkám, a o co teda jakoby jde? Tak jako vy s tím takhle nesouhlasíte, vy to chcete změnit, máte teda nějakou alternativu? A oni říkají, no nemáme alternativu, my vlastně se tím zabývat vůbec nechceme. My jenom upozorňujeme na to, že s tím takhle nesouhlasíme a že se nám to nelíbí.
Říkám, dobře, ale já bych rozuměl tomu, že když říkáte takhle ne, tak jak jinak. A on říká, ne, to už je nad rámec naší odpovědnosti a my to takhle jako nevidíme. A pro mě to dlouho bylo nepochopitelné, jak je to ta jakoby možný, protože já jsem z generace, která, když řekla takhle ne, mělo by se jinak. Když jsme v 89. demonstrovali na těch náměstích, tak jsme chtěli svobodné volby a chtěli jsme, aby teda byl vyškrtnutý článek o vedoucí úloze strany z ústavy. To bylo konkrétní. My jsme něco nechtěli a něco jsme chtěli. Ale oni, tato generace, nebo ty, kteří chodí na ty náměstí, ani ne generace, chraň Bůh, abych jenom říkal, že to je generační téma, oni říkají, nám se něco nelíbí. A když se jich zeptáte, co s tím teda budeme dělat, tak oni řeknou, to vymyslete my, vy, ale aby se nám to líbilo. Jo. Ano, ale ten dotaz zněl, jestli si myslíte, že poukazování na to, že některý kandidát s někým spolupracoval a na základě této spolupráce ho chtít vylučovat vůbec jakékoliv kandidatury, jestli to považujete za demokratické? No tak já se nechci dostávat do toho, že bych považoval něco za demokratické nebo ne. Oni mají právo říkat cokoliv, když nepřekročí zákon, tak ať jdou do ulic, ať něco říkají, ať s něčím souhlasí, nesouhlasí. Já naprosto to respektuju. To je otázka jejich světonázoru, míry vkusu a schopnosti, a to mě trápí víc, převzít za své postoje nějakou odpovědnost. Podle mě vlastně rozhodnutí a participace na něčem, participace třeba na řízení společnosti i ovlivňování musí jít ruku v ruce s odpovědností. A mně se nelíbí tady na tom všem, hlavně slova jsou slova a můžou být ještě rasantnější, teďka možná vyjdou do ulic kvůli panu Křečkovi, budou mít transparenty, na něm bude napsáno leco, sama víte, co se tam tak jako všechno píše, viděl jsem nějaké šibenice a všechny tyhle ty věci. Ale dobře, když se kouknete na žlutý vesty, když se podíváte do Katalánska, když se podíváte někam jinam, tak ten svět prostě takový je a nakonec do jisté míry byl vždycky. Takže já respektuju právo vyjádřit nesouhlas, já osobně jenom říkám, že pro mě je to plácnutí do vody ve chvíli, kdy neřeknou, co teda chtějí. Vy jste byl zvolen do Rady pro rozhlasové a televizní vysílání před necelým rokem, tehdy na návrh Hnutí ANO. Argumentoval tehdy někdo proti vám, že jste nominantem ANO, nebo že jste byl mluvčím vlády Václava Klause, nebo že jste pomáhal konzultační činností Občanské demokratické straně ve volbách za peníze? Byly proti vám takovéto nějaké výhrady? Víte co, já jsem v těch volbách tehdy, jsem byl v podstatě chyba systému. Protože přede mnou byl nominantem Petr Štěpánek, který ho dobře znáte. Petr Štěpánek na svých facebookových stránkách a ve svých článcích mluvil o tom, jak vyhodit kačí hory do povětří a jak se nesouhlasí s tímhle tím, jak se mu nelíbí tohle. A potom byl nominantem teda Hnutí ANO. A tehdy teda jako byla, se svolala nějaká demonstrace na Malostranský náměstí. A už to bylo před tou volbou těsně a já jsem šel do poslanecké sněmovny, kde moderuju různé pracovní besedy a workshopy. A tam byli poslanci, byli tam taky poslanci ANO. A já jsem říkal, co jako se děje, prostě ten Petr Štěpánek, jako vy jste nevěděli, co píše nebo tak. A říkal, no tak jako, tak se to stalo, no jako to, jako šťastní z toho nejsme. A já jsem říkal, no tak dobře, tak kdo bude teďko? A myslím, že to byl Patrik Nacher, který říkal, no nechci to dělat ty. A takhle já jsem se k tomu dostal. A ono to bylo strašně rychlý. Takže vlastně tím, že já jsem svým způsobem no name, a myslím si, že do dneška třeba Andrej Babiš neví, kdo jsem. Já myslím, že nejste v mediální sféře rozhodně. A nejsem, jako nevědí o mě moc, tak vlastně se nedokázali tak rychle koncentrovat, aby se podívali zpátky do toho, co všechno jsem dělal, a aby se to vyvanulo ven a někdo tam hledal ty příležitosti k té negativní publicitě. Ale já si myslím, když si to takhle vemete, co se teď děje v poslední době, jo. Ať to byla Hana Lipovská, nebo ať to byl teď ten Stanislav Křeček. Ty reakce jsou naprosto neadekvátní. Ty jsou přepálený. Hana Lipovská, která je intelektuálka, podle mě je to introvert, na výsost vzdělaná a chytrá a uměřená dáma, tak vyvolala takovouhle prostě štvanici. A čím si vysvětlujete nepřiměřenost těch reakcí určité části společnosti nebo aktivistů? Já bych řekl, že přemýšlel jsem nad tím, tak mě napadlo slovo křeč. Že to je křeč určitě části společnosti, který něco nechtějí. To už jsme se bavili o tom předtím, že vlastně nevidí, co chtějí, ale něco nechtějí. V tom něco nechtít, v tom jsou dobrý. Jo. Ta část společnosti, nemluvím teď o chvilkách.
Ale říct alternativu, víte, že vlastně byly tady nějaké iniciativy ještě jiné, jako že prostě založí někdo stranu a teď se do toho jako pouštěl a teď říkal, já budu silný a udělám to všechno dobře a pak se stáhnul a zase to nedělá. Teď jsem se zase čet někoho jiného, že se o něco snaží. Ono založit totiž jako politickou stranu či hnutí a jít z kůží na trh a říct, já nejenom něco nechci, ale já něco chci. Je strašně těžký. No a vlastně ta část té společnosti vlastně už dlouho něco nechce, ale pořád není uspokojována v tom, že dostává to, co chce, protože to možná ani sama neví. A tohle já bych považoval za nějaký křeče vlastně tady toho, té atmosféry, která teď je. Jo. Takže je pravda, že kdokoliv teď bude asi takhle zase kandidovat a nebylo to vloženě konsensuální člověk, prostě opozice a milionu chvílek, tak to vyvolá vždycky takovýhle asi halo. No. Pro mě je to prostě nepříjemný, že tudy má se ta společnost ubírá a na druhou stranu se zase říkám, že na tu mlčící většinu to zase nemá až tak velký vliv. Zase vlastně pokud tam zazní takový ty slova, jak jste citovala před chvíli pana Kalouska a takovýhle odsudky, tak spíš to odrazuje ty lidi a možná, že Hana Lipovská by taky neprošla do té osmnáctky, kdyby prostě se proti ní nezedmula takováhle emoce. Stejně tak jako pan Křeček. A jestli to je teda tak, že vlastně milion chvílek vyhrozí někomu, že pokud teda se tam dostane a potom, že teda oni vyjdou do ulic a ten, kdo rozhoduje o tom, kdo se tam dostane, zvedne ruku pro to, aby se tam dostal, tak jsem milion chvílek dosáhlo svého, že řídí to, jak to tady v té společnosti funguje.